Vedoucí postavení žďáru v průběžné divizní tabulce přitahuje stále více zájem diváků. Bylo tomu taky v nedělním zápase proti Otrokovicím, kdy 400 příznivců už i z okolí žďáru neodradilo ani nevyspětatelné počasí. Na hře hostu byl od počátku znát velký respekt a domácí toho dokonale využili k velké územní převaze, kterou korunovali už v 8. minutě, kdy se po závadu před brankou Otrokovic dostal míč k bratršovskému, který rutině skoroval. Po další převaze zůstal před vápnem s míčem nekrytých melík a přesnou střelou zvýšil na 2-0. Obdobný průběh druhého poločasu přinesl autoru druhé branky další šanci, kdy dostal míč do běhu, unikl obráncům a zvýšil vedení hostitelu na tříbrankový rozdíl. Žďár porazil zachraňující se otrokovice Rokovice 3-0 a další plný bodový zisk znamenal pro vítěze, tedy pro Žďár, po prohře druhé bystrce doma 0-1 s Vyškovem už 12-bodový náskok v čele tabulky. Současnou formu herní pohodu fotbalistů Žďáru by měli potvrdit dva rychle za sebou následující zápasy, nejprve středeční duel v Bystrci a potom poutové derby v Novém městě. Tamní vrchovina totiž opět pokračuje v jarním vítězném tažení, když po předchozí domácí výhře nad Bystrcí získali další vítězství a to na půdě předního celku soutěže v Tasovicích. Tam měli domácí velký nástup, ve 12. minutě vedli 1-0, hosté z Vysočiny ovšem o 10 minut později srovnali. Druhá půle potom přinesla velký boj šancemi na obou stranách, skorovat se ale povedlo 10 minut před koncem Petru Volprechtovi z přímého kupu. Vrchovina tedy vyhrála, opět získala plný bodový zisk a je v tabulce už šestal. V krajském přeboru je stále ve hře opustu Bystřice, která tentokrát odvezla výhru 4-2 z Jirovnice, hlavně zásluhou tří střel útočníka Prášila a na vedoucí starou říši ztrácí jediný bod.